Vážení diváci, chcete tři týmy na děleném třetím místě? Mastercard Hitpoint Masters vám to můžou nabídnout, pokud Vikingové porazí Inside Games a pokud v následující zápase porazí Dynamo, Eklot, Esubua. Teď jsme pojďme soustředit právě na Vikingy. Proti IG Vikingové můžou vyhrát sedmou hru v řadě po startu 0-5. To je naprosto neuvěřitelná story, tento split. Šílený. Jedna jediná roster změna od té doby, co přišel Meager do téhle sestavy týmu Viking je Krik Import. Tak najednou prostě jako den na noc, předtím Vikingové jsme se říkali, jako, že ten potenciál by tam byl, ale žádná výhra tam nepadla, no ale pak se to celý otočilo. Vikingové přejíždí úplně všechny, co jim prostě přijdou pod nohy, všechny zadupou a běrou dál, vytáhnou tu sekeru a prostě tam všechny zrubou. Jo. No a Inside Games, to bude samozřejmě další těžký oříšek, no ale Vikingové ti jako dostali už těch těžkých oříšků hodně a všechny je zvládli, takže tohle je pro ně jenom takový to další odškrtnutí v tom listu týmu, co by měli porazit, ale samozřejmě nebude to lehký, já očekávám hodně vyrovnaný duel, takže na Blue Side tedy Viking Ekrik a na Red Side Inside Games. A typologicky teda můžeme hovořit o hodně podobných týmech, alespoň co se týče té vnitřní hierarchie, protože Inside Games taky zkušený support, který to tam celý vede, který to tam celý řídí, Major D. No a co se týče Vikingu, tak slyšeli jsme to sami v těch rozhovorech, že Meager do toho vnesl řád, do toho právě vnesl ten in-game shotgoaling. No a takže týmy, které skutečně vedou supporti, tak jak jsme to měli na grafice, a to je ten velký duel, co nás bude zajímat. Meager mimochodem, on prohrál jednu hru, když přišel do Vikingu, ale má skóre 6-1 s tímto rostrem, což je naprosto brutální, jako skutečně jeden hráč dokáže povznést celý tým. Teď už ale draftíme. Ze strany Inside Games tam je respekt na toho Kog'Mava. Už několika jsem slyšel ten názor, že když se Maus dostane na Kog'Mava, tak je to jeden z nejlepších a možná na tom Kog'Mavovi i nejlepší Kog'Mav a potom potažmo i ten Marksman v Mastercard Hitpoint Masters. Teď se tam teda nedostane. Z druhé strany od Vikingu respekt zase na Major D'ho a na jeho treše, jinak tam máme víceméně klasiku. A když Kog'Mava nemám rád, tak jsem se těšil na tu včeličku, jak nám se bude poletovat na poriftu. Krásný skin, který hrál Maus, takže tímhle samozřejmě získali moje sympatie. A on možná byl jediný, co hrál tu včelku, že všichni hráli psíka, někdo, a on jediný to vzal. Někdo hrál toho soba, vůbec nevím proč ten sob je třeba hnusný skin úplně. To je úplně starý skin, vypadá úplně otřesně a ta včelička, to je taková krásná, takový vylazený skin, úplně novej. No, Vikingové zase překvapím respektem na seta, který rozhodně bude držený jako flex pick, ale asi ne něco, na co my jsme úplně zvyklí, takže to já jsem zvědavý, kam ještě Vikingové s tím flex pickem zamíří. Naopak ING, naprostá klasika, Lagia na Zinzaovi, myslím, že je to jeho nejhranější jungler, a to mi na Varusovi, to už nám taky zahrál velice dobře. A když už nehraje v ING Mazur, který teďka na lavičce nastupuje Tommy, už nějaký ten třetí nebo čtvrtý zápas, tak očividně Varuse oba ve svém Champion Poolu sdílí a oba hrajou fakt dobře. A co se týče toho Xena, ještě abych tě doplnil, tak Xena nechceš nechat Bedimu navíc. I kdyby Lagia nebyl úplně nějaký Xen hráč. No i když nám se docela roztrpitel s těmi Xin maini nebo s těmi Xin komforty, protože Xin je momentálně broken. Když to nehraješ, tak jako co děláš? Jo, přesně to tak. Musíš hrát. Přesně tak. A hodně mě baví, že se často na Xina odpovídá tou Dianou, anebo že často se právě jako ta protiváha hraje Diana, nebo už jenom vůbec, že se hrajete Diana. Už jsem několikrát říkal, já tohle čempiona mám hodně v oblibě. No a Vikingové asi dají Kulvasovi karmu a možná Jackisek by si mohl vyzkoušet toho seta na midu, anebo si nechá tu karmu, ta karma může flexit nakonec i na ten bot, i pro Meagera, uvidíme, kam to Vikingové pošlou. Každopádně, když na to koukám s tím, co hrají jednotliví hráči, tak ten set asi stejně by mohl přijít pro toho Kulvase, že by to tam asi mohli nechat. Teď je otázka, chceš nechat Jackiska, což je hráč, který má nejvyšší počet MVPs v naší soutěži. Má 4 na karmě, na midu, já si nejsem úplně jistý. Asi taky si myslím, že by to byla trošku škoda. Já mám pocit, že i Jackisek někdy historicky se ta hrál na midlane. Takže ta možnost by tady určitě byla. ING ti berou Sylase pro defolka opět. Žádný překvapení, ty ultimátky, co jsou na druhé straně, tak nejsou vůbec špatný. A Sylas by měl být schopný podle mě zvládnout ten matchup, ať už bude hrát proti jakýmukoliv z těchto tří jumpů. Protože co si budem, Vikingové mají tři flex picky, ING ti nemají ani jeden, nebo dobře, Sylas by mohl jít na top, ale ta šance je tam fakt malá. Jako Vikingové ti s ním můžou hýbat strašně moc, takže je těžký nějak danout, kdo opravdu kam půjde. Naopak u ING tam už je to docela jasný. Mana Jozívka, kterýho si Jackisek nezahraje. Tohle samozřejmě je nepříjemný pro ING, protože oni neví, kam koho Vikingové pošlou, takže třeba vybanou nějakou roli, ale pak vlastně zjistí, že třeba tu roli, kterou banovali, tak tu už si Vikingové zvolili. Jo, hele, je tam Sylas, teda pro Defloka,
což znamená, že Inside Games, a to se mi líbí, se pořád drží jakoby těch stejných věcí, což je jedna věc, co je hodně charakterizuje, a i po změně, kdy teda změnili za Tommyho a pořád se drží toho Varuse, tak to je ještě další zajímavý aspekt. Já bych při tomhle piku, nebo aspoň ještě při tím Silasem, tak jsem ještě přemýšlel, jestli tam najde zase cestu ten Zix, kterého taky měli hodně v oblibě, a který se nám tam teoreticky jako docela hodil do téhle doby. Teď už ho tam asi neuvidíme, už ho tam není úplně kam nacpat, teda že by si chtěl toho Silase flexnout na top, ale to si nemyslím, že úplně bude ta věc. No a máme vybanováno. Zajímavý aspekt taky je, že není v banu Akali. S tím, že Kyo říkal, a bylo to vlastně po té minulé hře, kdy zahrál na té Akali perfektně, že to je klidně blindpikovatelný champion, dá se to hrát úplně do čokoliv, je to prostě broken. Teďka je teda Akali ignorovaná. I Jackie se by mimochodem mohl zahrát dobrou Akali. Takže další zajímavý aspekt této hry, který může jít překvapující. Mně by se tam ta Akali líbila, nevím jak tobě, ale na obou stranách. Klidně jo, Akali může jít i na to midlane. Já bych řekl, že i potom, co Akali dostal nerfy v tomhle patchi, tak já ji vidím jako o něco lepší, nebo v tom Akali Sylas matchupu, který je jako už docela tradiční. Takže už jakoby ty doby, kdy Sylas by třeba vyhrál tohle game fakt hodně, takže jsou pryč, že ta Akali je teďka fakt tam v tak silném stavu, že bych se vůbec nebál tam tu Akali klidně teďka na midlane pro Jackieska poslat. Jo. Což by znamenalo buď třeba to seta na tu support pozici, nebo naopak tu karmu mám, tady dává hovor na Ezreala. Něco, co u něho nevídáme zase až tak často, my ho hlavně se ho pamatuje z toho Afelia a z toho Kogmava, z těchhle hyperkeríček, ale Ezreal tady dává docela smysl, může aspoň dorovnat nějaký ten range, co mají oponenti, no a hrát i mobilní keríčko proti čampům, jako je Zenzao, jako je Sylas, to by rozhodně nebylo lehký, že Maus volí radši to bezpečí, takže Ezreal pro něj, různý hovory na Jace, na Renektona, dokonce. Který je samozřejmě stále otevřený, my na něj máme takový rozporuplný názor, takový kontroverzní. Je to Renekton opět na blind pick a teď je otázka, co si do toho Kyo připravil, no, já ti nevím. Ach jo, Renekton, ach jo, jako, já nevím, prostě. Na blind. Renekton, ještě na blind, jo, jako já chápu ten komfort a chápu, že existují hráči, kteří se Renektonem umí kouzlit, ale za mě prostě, je to, my to možná opakujeme až moc často, ale za mě Renekton, opravdu taková nemastná, nestanná volba, kdy vždycky je tam něco lepšího. No odpověď od Kia je teda Aatrox, což jo, já jsem s tím jako docela v pohodě. A je to prostě safe, že on se nebude se trápit proti tomu Renektonovi, já si myslím, že absolutně v klidu. Právě že Aatrox se většinou chceš pikovat do těch matchupů, kde nebudeš moc trpět v early game, kdy budeš mít ten prostor, což proti tomu Renektonovi mít rozhodně budeš. No a se týče těch team kompů, tak nakonec teda máme Jackieska na setovi, což za mě taky není úplně champion, kde bych se ho jako ideálně představoval. Jako playmaker ten potenciál tam nějaký je, ale já Jackieska mám zafixovanýho spíš jako buď už toho control mage playera, kde opravdu chytá ty skvělý skettery, skvělý shockwavy, a nebo opravdu jako i toho Yoneho, který jsme tam chvilku měli havrovanýho, prostě agresivního hráče. To teda neuvidíme, budeme muset vymýšlet zvlášť poziční play. Na tomhle setově na druhé straně Inside Games mají prostě takový klasický Inside Games komp. Jako to je prostě to, jak jsme se bavili minulou hru o Sinners, že kdybychom se měli bavit před ještě úplně tím dnem, co by tak Sinners mohli piknout, co je to nejčastější, tak to stejný podle mě mají Inside Games, jenom s pár obměnami, kdy mě tam možná mrzí, že tak trošku upustili do toho Ziggse, který jim docela dobře fungoval poslední. To je pravda, mě se taky divím, i když Ziggs dostal nějaký ty menší nerfy, tak pořád si myslím, že je to něco, co rozhodně ten pick nevyřadí úplně z mety, on je jako fakt zatrsně silný. Já některý týmy ho klidně first pickovali a to, že mu Riot mám pocit snížil basemanu nějakých 40 nebo 60, tak to vůbec nikoho nezajímá. Jako Ziggs se pořád velkým powerpickem, takže ani Akali, ani Ziggs v tímhle trfem prošli, ale neuvidím je. Možná trošku překvapení je, že třeba Majority je na Bromovi, protože to je takový spíš defenzivní pick a Majority často sáhne po těch playmakerech, po těch roamujících šampionech, samozřejmě Thresh, s tím já mám asi pana Hrnečka spojeného nejvíc, ale i ten Braum, bude to fungovat dobře do Ezreala, do Karmy, můžeš tam blokovat hodně toho pouku a dávat samozřejmě prostor Tommymu. No, tedy ta top lane, tam jsem zvědavý, protože ono aspoň předtím se Renekton často bral do Aatroxe, jako relativně dobrý matchup, že může jako vyhrát v téhle game, no ale problém je ten, že jako Aatrox, jako podle mě Kyo si prostě řekl, že jo, i když je to takový trošku neúplně ten ideální matchup, tak já prostě kluva se skillchecknu, že prostě Kyo si věří, že jo. Jako individuálně, i když nemá ten úplně nejvíc parádní matchup, tak stačí, že dostane komfort pro sebe, čampa, který ho prostě on umí a že ví, že to zahraje fakt dobře a prostě to plane zvládne. Takže vzhledem k tomu, že Renekton je fakt pick, který hodně
závisí na tom, že se dostaneš napřed a pak možná nějaký teplé, tak trochu se o tuto top lane bojím. A když to ještě spojíme s tím, že Lagia má early game junglera, se kterým může tu mapu ovlivnit opravdu hodně a rozgangovat to o dost víc, než Diana na ty první levely, tak si myslím, že Angie jsou dost spokojení a Vikingové asi ne úplná klasika a uvidíme. Tohle je očividně asi vzhledem k tomu, že Bede byl většinou té Zenza od duty, tak teďka třeba víc prostoru na to, aby zazářil, tak dostane právě jungler týmu Vikingu a naopak jak Jakisek, tak i Mouse nehrajou champy, který vyloženě udělají jako ten šílený play, není to Cassiopeia, není to Kog'Maw, není to Aphelios. Ale jsou to šampioni, kteří můžou samozřejmě znatelně ovlivnit tu hru, ale určitě to není něco, že bys řekl, jo, jako Mouse, ten bude muset tu ledu potát, to je jasný, a to stejný u Jakiska. Mm-hmm. Vikingové měli hlavně hrozně dobrou draft fázi, kdy opravdu odstranili strašně moc věcí, co by Inside Games většinou napasovali do té kompozice. Ale stále jsou to prostě ty substitenty za... Substitenty? náhradní piky za čempiony, kteří nějakým způsobem budou fungovat a tyhle náhražky budou fungovat taky. Jdeme na to, Vikingy Creek proti Inside Games. Inside Games porazili Vikingy při tom prvním střetu. To bylo ještě za doby, kdy se Vikingům vůbec herně nedařilo, teď je story naprosto jiná, jak už jsem to tady zmiňoval. 6 winning streak, to je brutální porce vítězství za sebou. No a Vikingové chtějí navázat, chtějí vyhrát 7. hru v řadě a dostat se tedy na dělené 3. místo právě s Inside Games, kdy potom oba týmy budou mít 1-1 a třeba teoreticky by nás mohl potkat i v nějakým případě tiebreaker. Jakisek, ten už se tady pere s Deflokem, využil toho, že měl první, druhý level, tam Deflokovi tak z lehounka nařezal. No a já tak přemýšlím, tady ty predikce budou docela těžký a já jsem si tak jako kupoval alibistický čas, než se do té predikce pustím. Ale když tak koukám na tu banovací, pikovací fázi a vidím zase na straně Inside Games Varuse, vidím tam Silase pro Defloka a vím, v jaký formě teďka hraje Kyo. Já si myslím, že tohle je draft, který by skutečně mohl přerušit tu nadvládu Vikingu, i když Vikingové zase ten jejich draft, to je zase taková ta klasika, takový ty save věci se teďka hrajou a co teď fungujou. No, ještě než to naladíme, tak Lagia se pustí do Jakiska, používá Haymaker, ale musí do flashe. No a teď to dokončím, já si myslím, že Inside Games by měli, dle mě, teď přerušit ten win streak, který Vikingy Creek mají. No jo, já jsem taky asi trošku víc fanoušek toho draftu, co se sebrali ING. To jsme mohli vidět na midlane, tak to byla docela prasárnička, co znamená se Lagia, on clearnul jenom svou spodní stranu jungle. A jako málo kdy vidíš Zinza, který ganguje jenom s buffem, ale očividně Lagia tady klidně obětuje trošku času a třeba ne úplně ideální pathing za to, že pomůže Deflokovi, že spálí Jakiskovi flash, takže tady investice hodně těch zdrojů, Lagia ví, že on není ten hráč, co musí být napřed a který mu se musí dařit. Ale že pokud on zvládne porozdávat ty zdroje těm svým karíčkům, ať už to bude Deflok, Kyo, anebo Tommy, tak ING na tom budou velice dobře, protože vidíme Bedy, který už je teďka v bázi, vyfarmil se celou tu svou jungle a má nakoupeno, zatímco Lagia, ten si clearnul jenom Redko Raptory a teďka běží zpátky do té botside, na toho kraba. Bede, ten už sebral toho horního krabá, ale Lagia chce aspoň zajistit toho krabá, ale ještě nedal reset. Tohle je velká výhoda pro Bedeho, protože ten teďka klidně může Lagia fightit a pro mě s tou double knížečkou by ho možná i zmátili, přestože to Zenzal. Jo, já si myslím, že jo. Jinak přišly teleporty na midu, to znamená od Jakiska a Defloka teď neuvidíme nějaký extra, že by, dívej, tady můžou teďka... Tady toho testujeme, ano, jestli jsem kecal nebo ne. Teď jsme to mohli mít v praxi. Nakonec Bedi a Lagia se nepotkali. To mě úplně připomíná, jak jsme se vždycky na Gimplu bavili s klukama, takový ty scénáře, jako že hele, Koby přefajtila Diana s těmahle itemama, jo, jo. Kdyby proti byl Xin s těmahle itemama, vždycky jsme tak jako špekulovali, víš, tak tohle bylo přesně ono. A nikdy jsme to neměli jako ověřit, vždycky to byly jenom drsný hádky, teď jsme to teda mohli ověřit, ale Lagia se do Bediho nakonec nepustil. Já si myslím, že by ho Diana s těma knížičkama přefajtila. Už jenom s tím attack speedem, který ona má, s tou pasivkou, s těma enhancednutýma autoatakama. Já si myslím, že by to asi dopadlo dobře pro Dianu. Ale jako fakt těžko říct, to jsou prostě jenom spekulace. Zase ten healing od Legia, kdyby zafungoval? Bylo by to hodně close, to asi určitě. Na top lane se docela divím, že Kulvas úplně nevyužil tu příležitost na dobrý reset, protože on docela tlačil na Kea, měl velký CS lead a ten má pořád, no a teďka je to Kulvas, který byl zapušený pod vlastní věž. Řekl až teď a
Není to asi úplná hrůza, ta linka je uprostřed, takže jako vás dojde jenom o pár vteřin později než Kyo. Takže tohle ještě relativně OK, ale myslel jsem si, že na základě toho, jak proběhly ty první levely, tak ještě s tou Kyo vás vytříská o něco víc. Už vidíme oba supporty, jak jinak, ne na bot lane, ale samozřejmě na roamu. Major D kolem mid lane, stejně jako tam mířil Meager, se nakonec vrátí na bot lane, ale tohle je naprostá klasika, prostě Varus Ezreal, tak já si tam farmí, že jo. Major D už tady čí a Salgem, tohle Jackisek bez flashe, to se dá potrestat. 100% tady Jackisek jedinou formu escapeu, kterou má, tak je nějaký dobrý facebreaker a pak pomocí ultimátky třeba oběhnout oponenta a dostat se tímto gap closerem blíž své turetě. A nakonec do toho Lagia společně s Major D nešel. Neflok pořád dobře tradí. Ale on ten Silas set matchup je strašně nudný, protože ty za toho Silase tak úplně nemáš jak přemlátit. Jackiska nikdy all in neexistuje, protože Haymaker to vždycky doladí. Navíc Haymaker je strašně OP, co se týče navracení těch tradeů, takže tam to prostě nezafunguje. Teď navíc mu přijde pomoct i Meager, který tam možná tuší, že bude Major D čekat právě to je ono. Na místě. Tady je teda odnesený Jackisek, který odnesl defloka Lagia. Tam fightí first blood, nakonec ale přece jenom padá pro Jackiska, už dopředu skáče i Bedy. Lagia hoří na Ignite, nakonec neumírá, na auto-atak od Meagera, tahle Airy, skoro, kočička. Lagia ukončila, nakonec to ale nestačilo, má deflok, má nakonec first blood. Jo, tak tohle vyšlo velká škoda pro Vikingy, protože i když ING si to připravili přesně tak, jak chtěli, no jak tady jste mohli vidět tu obrovskou sílu toho setpacku, ten Haymaker, který zvládne otočit klidně tu 1v2 a ten obrovský štít toho true damage, že to tam vysypal Jackisek, tak to ještě málem se podařilo Vikingům tohle otočit, ale nakonec ne. First blood padá pro ING, je to defox, což je dost důležitý, že ty goly šly právě na midlaner a týmu Inside Games. A když tomu ještě připočteme to, že on vede o nějakých 12 CS na midlane, tak tohle je dost fajn. A Deflog by tady potenciálně mohl mě začít hodně tlačit na Jackiska, vyhrávat ty trady. Vikingové ti aspoň využívají tohle okýnka, rovnou startnou Drakea a i si ho získat, takže dobrá práce, tady ING nestihli být včas a Vikingové by řekl, že tady trošku ING překvapili tím vlastně, jak rychle toho draka začaly nějaký ty trady na midlane, ty jdou pro Deflok, ale tady samozřejmě Bedy, takže Deflok se na to musí dávat pozor. Hezky mechanicky Deflok teď vytančil z toho Haymakeru a vrátil Jackiskovi dobrý trade, i když to ještě z nějaké časy bylo do toho shieldu, který odtikával z toho Haymakeru, takže zase tak brutální vítězství tam Deflok nepředvedl. A zatím tradí docela pěkně s Jackiskem, zatím to vypadá fajn, jak říkám, prosila se, to není úplně optimální matchup, ne optimální, že by byl na nějakém ohrožení, ale že asi oponenta asi úplně nezmlátí. O to víc je super zpráva pro Inside Games. Za prvé ten Frostbat a za druhé, že z toho plyne nějaká CS výhoda. To znamená, Deflok je na tom teď skutečně lépe a bude na tom lépe a blíž prvnímu útému. Tommy navíc získává plát na botu a Inside Games, ti už mají nějaký ten litřík lídu v 9. minutě, což je vždycky fajn. Prvního draka, tak ale mají Vikingové, jak už jsme se o tom bavili, a trošku mě teďka straší další potenciální Cloud Soula. Třeba téhle hře by byla poslední nepříjemnější, protože téhle hra bude taková hodně na mlácení obou týmů. Když se podíváš na ty team kompy, tak ty, nebo jako každý team komp, co má Renektona a Atroxe, tak tomu hodně výrazně vybízí. No Vikingové ti ale kontrole objektivu chtějí pokračovat i nadále a začínají Heralda, už se tam připoje Lagia. No a Vikingové očividně nechtějí do toho smite fightu, přerušují to, jenže byli tam chvilku ve třech proti dvou. Nakonec tenhle Herald resetne. No, tancovačky kolem Heralda. To Vikingové znovu začnou, ale nevím, jestli to bylo úplně to nejmoudřejší. Jackisek docela daleko, že by ho ING nakonec dokončili. Oba týmy jsou fakt hodně nerozhodný, to oko tam ještě je, ale ING otevírají fight. Lagia skáče na Meagera, Tommy tam dává dobrý autoataky z boku a Lagia zabíjí Meagera. Pod tlakem je Bedy, odsuť neuteče, Deflok ho zabíjí a Viking je krik. Se dostávají do značných problémů v začátku hry. Jackisek ten ještě musí utíkat, protože Major D na něj nasadil svoji brámovou pasivku. No a teď jdeme na Heralda, teď už Inside Games mají take tohoto objektivu naprosto v pohodě. Dobrá práce od týmu v modrých dresech. No a Vikingové, ti možná už začínají nervóznět, přece jenom tohle situace, do které se tak úplně dostávali, už dlouhých 6 her. Jo, Vikingové většinou, tak jak je známe, tak nedělají zbytečné chyby a většinou jako dobře čtou, jaký jsou ty jejich win kondice a moc dobře ví, do jakého fightu jít a do jakého ne, ale tohle
vypadalo jako přesný opak. Tady jako Vikingo chodili tam zpátky, jako půjdeme toho Heralda, nepůjdeme toho Heralda, půjdeme toho Heralda, nepůjdeme toho Heralda. No a pak se potkal level 7 Lagia s level 4 Migrem. A to vám řeknu, že se pod Vikingu se moc nebavil, dostal smazáno od Lagia a pak už to byl jenom právě Bedy, který byl oddělený od zbytku svého týmu, takže tohle se Vikingové zkrátka nepřipravili. No a zároveň, když se podíváme na to, jak Vikingové třeba co hráli předtím za kompozice, tak když už třeba trošku prohrávali, tak jsme vždycky mohli říct, co je dobrý, oni mají scaling, no hele. Tady není žádný hypercarry, tady není Aphelios nebo Kog'Maw v promouse, tady není Jackisek na něčem jako je Syndra nebo klidně je ta Cassiopeia. Tohle je kompozice, která je hodně založená na té early, potažmo midgame, do těch pozdějších fází, tam neskylujeme úplně nejlíp. Na druhou stranu i podobný to mají ING, takže určitě jako nebude to konec, pokud dojdeme do late game, ale i tak bych řekl, že pak ING budou mít trošku navrh, no ale když teda oba týmy mají dost early midgame orientovaný kompozice, tak o to větší roli hraje to, kdo si získá dřív tu výhodu, protože pak ten snowball, který můžeš nastartovat, je dost nebezpečný pro tvoje oponenty. Defolk už má Frost, Kyo, asi podle našich předpokladů, s Renektorem se vypořádá úplně na pohodu, dokonce je vede o pár CS. No jasně, jako to je úplně v klidu, tenhle matchup, Renekton tě zase tak výrazně neohrozí. Navíc, když si koupíš takhle early executioner, jak to udělal Kyo, tak navíc Kulvas přichází u tu jedinou výraznou výhodu, co vlastně za toho Renektona máš, a to je sustain, mocí svýho kvěčka. Takže já tady nechci kecat do těch matchupů, když tady mám tebe, Tome, protože ty, a zvlášť těm topovým matchupům, rozumíš rozhodně lépe, ale tady mi dáš asi za pravdu, že tady má Kyo prostě pohodu. Jo, to je jasný. A ono, opravdu, je to přesně takový ten matchup, kde jako Renekton má trošku navrh, ale důležitý je kolem toho Renektona jí hrát, protože on v jedna vejničce si třeba ten trade vyhraje a zatlačí Kyo, to jsme mohli vidět, ty první levely, k tomu se pak vrátím, protože Deflok už tady pohazuje Jackieska. Showstopper tady letěl, Jackiesek, ten je ale stále pod tlakem, jeho Showstopper na to neodpovídá úplně efektivně, Lagia je zatím u všeho podstatného v této hře. 2 kily, 1 asistence pro něj, 2 kily, 1 asistence pro Defloka na midu, tím parádní práce a součinnost dvojky mid jungle, funguje u Inside Games. No a ústí to už ve 3,3 tisíci goldovém lídu, což je ve 13. minutě za mě úplně v pohodě, zvlášť taky na team kompem, kde, jak už si to moc pěkně nakousl, je tempo naprosto klíčové. No opravdu ta hra nabírá na obrátkách, až na to, že bohužel pro Vikingy to není úplně v jejich prospěch. Zatím žádný fight pro Vikingy Ekrik nevyšel, ti by to mohli zkusit aspoň na botlane, Bedy má svou ultimátku, mohl přemýšlet o tom, že půjde dopředu. Je tam pořád ale Major D s Asim Bromem, Exhaust, Glacial Fisher a všechny tyhle defenzní nástroje jsou ready. To znamená, že Vikingové ti to radši nebudou zkoušet, ING se jenom v podstatě bez boje. Seberou tu botlane turretu s tím Heraldem, je to first break, jsou to úplně všechny playty, ještě jako bonus, takže krásná práce, najednou už se blížíme k 5000 goldům. Ve 14. minutě, no ING by se ještě k tomu mohli vzít prvního Drakea pro sebe a blíží se buď k té Cloud nebo k Infernal Soul, to my se za chvilku dozvíme, ale jako Vikingové se opravdu těžce nechytají a je to velký překvápko, my jsme očekávali vyrovnanou řežbu, ale takovýhle Vikingy, že tenhle čertek uvidíme, tak to asi nikdo nečekal. No zase Cloud Soul, nevím no, já se vám omlouvám. Hej, klasika, prostě to tak je, musíme hrát s tím, co nás jsme dostali předěleno a hlavně hráči s tím musí hrát, ale to zase vyhovuje, no i když Inside Games by s tím tempem a s tím snowballem klidem vyhovovali ten Infernal Soul, protože přece jenom by baitili trošku Viking do těch fightů takhle, to Inside asi budou moc buď jenom easy brát, protože to Vikingové budou ignorovat, anebo to prostě budou nechávat a vezme si to vždycky ten tým, který bude blíž, uvidíme. Každopádně Inside Games to mají opravdu krásně rozjetý. Mimochodem, já vím, že Inside Games nemají takový win streak a není to tak blíštivé a tak lákavé a zajímavé jako u těch Vikingů. Ale forma Inside Games šla dlouhodobě taky hodně nahoru. A mně se poslední dobou strašně líbí, jak hraje Kyo a jak se zvedá Deflock. To mi ten zapadl do týmu naprosto skvěle, ale mám takový pocit, že ačkoliv Mazur teda nehrál nějak katastrofálně, tak Tommy tomu dal moc pěkný impuls, který posouvá všechny ty hráče nahoru. No a Kyo ten se rozehrál do parádní formy. A tady sice jsme vstupovali trošku do toho utkání s tím, že Vikingové by mohli být favorité, zvlášť právě k té formě, k tomu winstreaku, jenomže Inside Games ti poslední měsíce, poslední kola také hrají výborně, takže zase jako na to nemůžeme pohlížet na nějaký překvapení. Ty playty to je drtivý, ale to byl víceméně jeden Herald a pak prostě na topu Deflock, převaha, na midu ten kill, a to je všechno. Jo, a
Mně se líbí, že právě zmiňuješ to, jak jo, Deflock šli nahoru, protože Deflock jednu dobu, no, teďka to ještě zkusí na Jackieska, může si ukradnout možná ultimátku, ten damage. No, Jackiesek dostával, hezky to vytancoval, teď až ultimátka od Major Dio, Major D to tankuje, Jackiesek to zkouší odehrát, to se nepovede a Deflock bere třetí kill, opět byl u toho skvěle hrající Lagia. Vikingové nestíhají vůbec reagovat, ale dobrá Faker reflexy, Major Dio. Si možná nakupoval, ale pořád koukal na to, co se děje po mapě, to je velice důležitý. A dobrý play od supporta Inside Games, který se nakonec zachránil svůj život, protože tahle True Shot baráž, ta by ho nejspíš určitě zabila, ani neproletěla moc minionama, takže by dostal ten full damage. A to by pak bylo fakt hodně. No ale dobře, že zmiňuješ to, jak šly opravdu výkony KI Deflocka nahoru, protože když se takhle zaměříme na ty oba hráče, jak Deflock byl jednou dobu takový ten weakside hráč, jo, prostě Galio, Rumble a vždycky jako pomáhal tomu týmu. A většinou, i když my jsme samozřejmě všichni si byli moc dobře vědomi toho, že Deflock hraje dobře, tak v té předchozí iterace s ING, právě s Pocokem, tak všechny ty oči byly právě na junglera, Inside Games. Jo. No a teďka Deflock jakoby po tom, co už nemá takovýho farm heavy junglera, který má vyloženě carry playstyle, Lagia nám to zvládne zahrát opravdu hodně. My jsme viděli, že sice hraje nějakou tu Rek'Sai Elise, ale nemá problém hrát toho Zenza, je další víc týmový picky. Tak najednou Deflock nám září trošku víc a zvládá často vyhrávat midlane a pak mít velký vliv na tu hru, než jenom být nějaká weak side, která tam je. Kyo si tady prostě odletí, vytáhne svoje křídelka a bude respektovat ten catch, který by tam přijít mohl. No a tedy mluví o Kyovi. Tak taky krásný růst jde vidět u tohle top lanera, protože to si budem, těch talentovaných hráčů, kteří individuálně jsou dobří, jsou vysoko v solo queue, tak těch máme strašně moc v lize. A nebo je třeba mimo ligu, co ještě nedostali moc příležitostí, ale udělá takový ten krok, kdy prostě seš jako ten talentovaný top laner v tomhle případě a všechny si jako mažeš na chleba, tak chcete takový ten krok, kdy začneš hrát klidně, začneš hrát chytře a tady ještě na midlane máme nějaký flashe, nějaký ultimátky. Že D tady přemýšlí o tom, že by otevřel nějaký fight, ale nakonec proto nepůjdou. No ale udělá ten krok z toho prostě individuálně nadaného hráče, v hráče, který ti poskytne všechno, co se týče týmové hry, což už je komunikace, to je nějaká chytrá hra na sideline, takže prostě neděláš nějaký zbytečný hlouposti, že nefajtíš jedna ve jedna, když nemáš. Mm-hmm. Což většina těch individuálně talentovaných hráčů dělá, že jo, protože si věří prostě, já ho zmátím, že já jsem lepší přece, ne? Tak mě nechte dát tu jedna vejničku. No ale pořád takovou to musíš přemýšlet. Tady vidět, že jo, hraje chytrou hru. A přitom pořád má ten svůj individuální popov, potenciál. Prostě vede o 15 CS a on je v pohodě. On prostě vyhrál těžký, neúplně jednoduchý matchup. Takže jo, ING jako vypadání tam fakt dobře. Bedy to zkouší znovu na midline. Tommy teď neměl flash, Bedy to zase vyzkoušel, dostal exhaust, dostal Bromo pasivku a proto se stahuje. On nemá ultimátku, kdyby Bedy měl ultimátku, to by to fungovalo, ale Diana bez ultimátky to není ono. Tady je okamžitý jump na Mause, který je, nedostává stůl, nakonec to unikl. Dobrý Everfrost, teď jde na něj, Kyo to rozbíjá skvěle, Kulvas tankuje hrozně moc. Deflock už ale získává první kill a Kulvas ten padá taky skvělý stopočky ve správný čas. Od Deflocka fantastický piercing arrow. Teď vyletěl z Tommyho luku. No a Inside Games najednou, 3 killy pro ně, navíc Herald popnutý na midu. Hrozně clean hra, 8-0. No, jediný, co tím přišli, tak je ten jediný drak. A teď jdou pro draka, který ho si vezmou pro sebe, tady budou vést i na tyhle objektivy. A hlavně tenhle teamfight on vypadal chvíličku docela vyrovnaně, ale Inside Games to prostě zahrali perfektně na limity a jak potřebovali. No úplně jakoby kouzlu Viking Eklik vypršelo a já vůbec nechápu to, co my vidíme v téhle hře, protože ING prostě přejíždí Vikingy na plné čáře, na každé frontě. Ten fight začal s dobrým odkytem na Mause, který musel flashnout, pak ho následoval Jackiesek, Kulvas ještě našel za dobrou pozici v tom fightu, ale Bedy, ten to musel celý obejít. A jo, ultimátka, ještě nebyla ready, kdyby Bedy tady měl ulti, tak by to bylo fajn, možná by je tam pokrajel, pak mu ta ulti naběhl a sleduj, on vyhltí vzduch. Hop, jejda. Bedy trošku misklik, pošel tam ještě jeden emote. No a škoda, kdyby tam ta ultimátka byla, tak možná z toho Vikingové se odnesl ještě nějaký ten kill. No a tohle byl teamfight, který šel plně jasně pro ING. Ten God League se ještě prohloubil z nějakých 5000, co tam bylo předtím, tak už je 1008 ve 20. minutě. No teda ING hrajou čistě, ING hrajou nebezpečně a naopak Vikingové možná už to začalo tím draftem, protože jo, souhlasím. Se to tady projevuje, že my jsme neříkali, že no, nám se to moc nelíbí, to, co mají Vikingové, asi předtím to nehráli, tak uvidíme, jak to bude vypadat, no ale moc jim to teda nefunguje, takže určitě i ty picky v tom mají velkou roli. Deflock, ten naprosto ničí Kulvase v jedna V1.
Jo, zkusil to, ale ono, když fightíš 1v1 Renekton a stýlneš mu Dominus za Silas, ono to je docela k ničemu, že jo? Jako to ti fakt nepomůže. Dominus ti nepomůže vůbec ničem. Teď Tomik ale konečně odchytnutý od Berry. Berry to zkoušel tak dlouho, až na Tomiho skutečně narazil. No ale Migr si to musel vzít, že jo? Jako já karma, já beru. Já jakože, to je moje, děkuju. To je škoda docela pro Viking Krieg, protože pro Berryho by se to 100% hodilo víc, tam to Migr možná tak 100% nepřečetl. Myslím si, že Berry přece jenom zakončil život Tomimu úplně bez problémů. No ale konečně odchyt pro Viking Krieg, konečně nějaká známka toho, že se dostaví zpátky do hry. Možná je chyba o Tomiho, přece jenom Berry to není zkoušel už po třetí. A vyšlo mu to tedy až teď, protože teď už Tomi neměl defenzivní flash. Berry, ten se pouští ještě po Kyovi, ale ten se zachraňuje. A možná bude chtít něco vrátit zpátky, nebo spíš hlavně přerušit Rikoli, protože podívej se, kde jsou hráči Inside Games na botu. Oni jsou docela daleko a brousí si zuby na tento turret bráněný jenom Kulvasem, který navíc nemá momentálně Dominus. Pok je brutálně silný za toho Silase. Teďka ještě popne tu ultimátku, aby se pak mohl stýlnout samozřejmě další, aby mu naběhl ten hijack něco dřív, že tureta. Naší goldíky do kapsičky ING a samozřejmě do kapsičky Defolka, který má 207 CS. V 22. minutě 4.03, což je téměř 100% kill participace, 600 stakáčků na Dark Sealu, takže bych se vůbec nedivil, kdyby Defolk po tom dalším recallu nepřišel na mapu s prstýnkem, ale s knížečkou v jeho inventáři a začal tam nabírat další staky, protože jako ona se klidně může, on je tak moc napřed a Defolka nemůže vůbec někdo ohrozit, jako ten lead. Na medu Jackie sekvá jenom 129 CS, ten set, ten vůbec, ale vůbec nevyšel pro Vikingy. Berry ten jako utíká na farmu, ale taky v té hře to moc nenašel. Maus na Ezreelovi, já ti taky nevím, jako prostě spíš nějaký to hypercarry. Já jsem třeba byl zvědavý, jestli přijde třeba ten Aphelios s tou karmou, ale nakonec ne, to je Ezreel a ani na to Maus nám moc nevystrčil růžky. Kluvas na tom Renektonovi, tak to asi splnilo naše očekávání, bohužel pro Vikingy Renekton nezískal nic. Vůbec nic, naopak ještě ztrácí a je to šampion, se kterým musíš být napřed, aby jsi byl efektivní, takže tohle opravdu nevypadá vůbec dobře. Pro tým Viking Krieg ING jsou jako na koni a jsou připraveni zatrhnout to je obrovské vítězné šňůře, ke které se Vikingové propracovali a dneska se sebrat tu výhru. Za těch 6 her, co Vikingové vyhrali v řadě, tak Jackisek hrál 2x Cassiopeu, 2x Silase, Xerata a Akali. A za tu dobu získal 4 MVP ocenění. Vyhrál naprosto fantasticky. On má nejvíc MVP vlastně. Ano, já už jsem to zmiňoval právě v draftu. On má nejvíc MVP. Proto jsem říkal v draftu. Máte Jackiska, který září, má nejvíc MVP v lize. Toho nemůžete poslat na seta. Já si myslím, že ten set tam nepůjde, že přece to bude set pro Kulvase. No ale ne, Jackisek je na setovi. Tahle hra mu hrubě nevyšla, protože jde očividně vidět, že to není úplně jeho komfort. Jde to i dle těch piků, i ty hry, co Vikingové prohrávali, tak tam byl Jackisek na Syndře, Lušnovi, Dariovi, Syndře a Gwen. To znamená, opravdu tohle není čempion, na kterém by byl nějakým způsobem komfortně, kterého by hrál. I to je ten důvod, proč si myslím, že to těžce nesedlo Viking Krieg, tahle hra, a že se na tomhle čempionovi Jackisek tak trošičku trápí. A celý tým ho bohužel následuje, přece jenom opravdu pole MVP nejlepší hráč v lize, protože přece jenom ocenění MVP získat je velice obtížné a je to ukazatel nějaké formy. Samozřejmě jenom podle MVP, neříkám, že Jackisek je nejlepší hráč v lize, ale nejvyšší počet tohoto ocenění v lize, to opravdu něco znamená. A nemyslím si, že poslat takového hráče ještě v takovéto formě, ještě na takovém win streaku na seta, je prostě dobré rozhodnutí. A ještě když bereme v potaz to, že Vikingové prohráli už 5 z těch svých her, takže jako těch možností, co měl Jackisek na dostání MVP, nebylo zas tak moc, jako jo. Měla třeba Esuba nebo Sinners, takže i v tomhle to hodně nahrává Minařeho Vikingy, který tady nefadí na top lane. Defloch je teď odchycen, je tady Jackisek, je tady Berry a je tady Migr. Jak dlouho Defloch přežije? Dobrý flash! Přeseď ho zachraňuje a tady je Kyo a divě, on to cítí, on nabíjá Zongardama, ale nakonec Major D je ještě pořád příliš daleko a Jackisek, Migr, Berry, ale trojička se stahuje pod svůj turret. Už tam dobíhají Berry? Ne, Berry už tam byl, pak nám to tam dobíhal. Migr tam byl, Jackisek tam byl, Kulvas nám tam nedobíhal, to znamená, možná Mause jsme tam měli na kontrolu. Prostě tenhle trojlístek od Vikingu nakonec přežívá. Inside Games to ale cítí. Za 4 minuty 20 tam bude Soul Point, který můžou proměnit Inside Games, protože už mají 3 draky, takže už budou potenciálně usilovat o tu Cloud Soulu. Ta Cloud Soula pro jejich tým je podle mě docela v pohodě, přece jenom
Atrox a Xin si to využijí vždycky perfektně. Takže jo, hodí se to, pěkný jo. Bonus, ale já už čekám na výraznější tancování kolem Barona. No, tancovačky kolem Barona s tím bude stoupat ten tlak, hlavně na tým Vikingy Creek, protože ta výhoda ta nikam nezmizela, pořád je to 9000, takže ty rozdíly na itemy budou gigantický. Hlavně na midlane. Chudák, Jackisek, no, má jenom Gortrinker, pak má Fage a Bramblevest, prostě rozestavení dva itemy. A na druhé straně to Default, který prostě vyloupil celou banku, má 3 itemy a ještě se bude stakovat Magi. Proč ne? Default level 16, 3 levely ještě napřed, na Jackiskem. Jo, tak tohle je katastrofa na midlane a ono celkově, jako třeba Kulvas hraje výborného seta. A my jsme to viděli v plnou těch duelech, on tam měl jen ten highlight moment u toho Drakea, to já si pamatuju, jak tam flanknul celý ten svůj tým ze strany a vyhrál fight pro Vikingy. Ale proč to se poslat na midlane, to mě opravdu hlava nebere. ING tady začínají barama Shara, Vikingové jsou poblíž, ale instantně ING pálí Meagrovi flash. No, tohle je špatná zpráva pro supporta týmu Vikingy Creek, protože teď nemůže svůj karmu tolik riskovat při supportování spoluhráčů. Major D je docela nebezpečné. Pozici, dobrý showstopper, teď přichází a Kulvas zabíjí Tomio. Pozor, že tam řádí Kyo, dobrý event frost od Defloka, který je unstoppable. No a dívej se na Kulvase, dívej se na hráče týmu Vikingy Creek. Oni umírají, oni jsou low, Jackisek už to neotočí. Tohle jsou 4 killy s tím, že to tam naprosto pokrájel Aatrox a pokrájel to tam Siles. Double kill, šel pro Defloka a pro Kia. No a Inside Games pokračují dominanci. Dojdou si pro Barona a začnou pushovat do báze. Týmu Vikingy Creek. Tohle chvíličku vypadalo na dobré kombo, jenomže Vikingové prostě nemají damage. To jsou ty goldy. Kdyby tady Vikingové byli vyrovnáni na ty itemy na gold, tak by to ještě bylo třeba v pohodě a ten fight by mohl vyhrát. To obokou tam bylo docela velký. Bede tam našel dobrou ultimátku. Kulvas tam rozdal hromadu AOE poškození. No ale tady už je příliš pozdě pro tým Vikingy Creek. ING je úplně ničí, tady se na to celý podíváme znovu. Major D, jinak výborná práce. Jak moc otravný byl ten Brown a pořád zounil, nejprve to byl Flash Meagra a teďka Major D, dobrý, tady se mi vyzounil, tak jdu zase k tomu Blue Buffu, tam je taky vyzouním. A Major D tady dělal opravdu otravnou pozici, ještě ten teleport, který přichází právě od Defolka, aby se připojil do fightu, ten se stealnul Diana automátku, to nevypadalo vůbec špatně. No ale pak to byl Deplot, který vykástil tu svou Diana automátkou, pošel tam Aeroferost, skl celý ten teamfight a Kyo už jenom pozbírá přeživší týmu Vikingy Creek. Úplná čistka, no a Kyo tam jenom zamával křídelkama, párkrát tam boukl tím obří mečem a bylo hotovo. Jakoby, jak zmizel Aatrox na jednu dobu z mety, tak mě to třeba nechybělo úplně. Já nevím, jak tobě, jo, ale já tady ty pohledy, jak tam prostě řádí a mlátí do země tím svým obrovským mečem, healuje se za úplně nekonečné životu a ještě u toho krají celý enemy team. Já bych se bez toho obešel, ale poslední dobou tam máme Aatroxe docela dost zpátky a mě to jo, baví, jako, lepší než Kog'Maw Falulu. Tak ty máš rád toho čempiona, že jo? Jako, já jo. Myslím, že jako, to je jeden z tvých oblíbenějších, ne? Jo, tak jednu dobu jsem ho hrával docela. Takže to je bájest. To je fakt. A teď už ho nehraju, takže já mám Kog'Maw možná radši než tady ty věci. Já mám Kog'Maw docela rád, mně se líbí tady ty hypercarry, kde to prostě jenom lítá, enemy tým umírá. A hlavně největší přidaná hodnota Kog'Maw jsou právě ty psí a včelí skiny, že jo? Jako to je dobře, jako už bych tě odsoudil, ale když je tam ještě jeden včelí skin, ten to zachraňuje. Jako. ten to ještě drží nad vodou. OK, tak Inside Games se už pouští do báze Vikingy Creek. No a už se opravdu třese v základech win streak Vikingů. A já bych si úplně řekl, že se třese v základech, já bych řekl, že už stojí na jednom jediném pilíři a to už je fakt jenom to, že ten Nexus je ještě pořád naživu a že tam ještě je nějaká teoretická naděje obrovských chyby Inside Games, nějaký zázračného teamfightu od Vikingy Creek, ale ten lead je astronomický. 15 000 goldů, navíc přijde ještě ta Cloud Soul. No a dívej se na to, Vikingové nemůžou ani bránit, oni jsou prostě až moc pozadu, to je druhý inhibitor, to budou 3 inhibitory a Inside Games si prostě teď klidně můžou říct, že to zkusíš rovnou dokončit, mají tam waveku, mají stále Barona a oni to asi zkusí, anebo půjdou toho draka, uvidíme. No, jsou tam nějaký pingy, assist pingy směrem k tomu Drakeovi, vypadá to, že Kyo, ten se naopak chce pustit do fightu, Jackisek je mimo pozici. Jackisek je odchycený, Haymaker už ho nezachrání, Lagia ho zabíjí a Inside Games se už pouští do Nexusových věží, dopředu jde Deflok. Kyo možná v problémech, jsou na něm přilepený 3 hráči Vikingu, ale Lagia už to řeší. No a tohle už bude finish, protože kdyby tam Major D jenom stál s tím Baron Buffem, o tohle se postarají minioni, dámy a pánové. Šňůra Vikingy Creek, tímto končí, 7. vítězství v řadě nepřidají a Inside Games
se tedy drží stále na tom třetím místě 8-4. Tohle byla hrozně čistá hra. No a i když Vikingové vstupovali do tohle týdne a samozřejmě do tohle zápasu jako hrozivý soupeř, protože fakt dlouho neprohráli, tak jako ta vítězná šňůra, kterou si oni vytvořili, tak to prostě ANG vzali, nevím, jestli ji zapálili, přestřihli, pak ještě hodili do koše, jako ANG tady žádný storytelling nezajímá, vítězná šňůra, nevítězná šňůra, prostě hotovo, ANG demolují tým Vikinge Creek. Co se to stalo? Ale je to fakt asi ten draft, prostě Vikingové hráli něco, co jim očividně nesvědčí. A i ten samotný first pick na Seta mě překvapil, ale kdyby Set byl nakonec poslaný na to plane pro Kulvase, jak už jsem zmiňoval, Kulvas ho hrál předtím, hrál ho velice dobře. A je to taková ta dobrá weak side, že Kulvas prostě je na této plane, hraje nějakýho čampa, který vždycky je ovlivní tu hru, ale nepotřebuje vyloženě ty zdroje. Renekton, to už je něco jiného. To je čamp, který, aby ovlivnil hru, tak potřebuje ty zdroje. Potřebuje vyhrát linku, potřebuje být silný a být v těch skimnějších set. A i když prohraje linku, tak máš vždycky potenciál na ten velký showstopper do haymakeru, do facebreakeru a to překrásný kombo. A i když má ten set 0-5, tak jako toho damage je tam vždycky dost. Takže v tomhle si myslím, že ten set právě měl jít na top lane. A to, že ještě jakoby co dělá tuhle věc ještě horší, že ten top lane pick byl Renekton na blind. Takže ty nejenom, že pošleš Jackieska na seta, první champ, který naprosto je něco odlišného než zbytek champion poolu, co nám ukazoval celý Mastercard, Hitpoint Masters, tak ty si ještě k tomu pikneš champa na top lane, kolem kterého se musí hrát, nehrál s kolem něj a ještě zdal prostor Kyovi zvolit si vlastně toho šampiona, kterýho to Reneka chce. Hele, tohle fakt nebylo dobrý a chce to Mouse zpátky na hyper carryčku. Minimálně, nebo takhle, minimálně Jackieska zpátky na carryčku, Mouse na Ezreelovi. To se asi těžko komentuje tady z téhle hry, ale i tak, jako byl tam ten Aphelios a Jackiesek, mohl klinit pro tu Akali a posmurfit to, jako odno dneska, ale to se nestalo a očividně tady Vikingové asi už narazili v draftu. Naprosto, jako jak mě znáš ty, jak mě znáte vy, já nejsem úplně příznivce na to hodnotit, kdo nějak výrazně vyhrál draft, kdo nějak výrazně prohrál draft, protože tam je tolik faktorů, na kterým se prostě neshodnou ani top hráči, trenéři, nikdo, ale tady bych se prostě nebál říct, že ten draft byl obrovský faktor právě v té prohře Vikingu, protože to bylo něco tak moc netradičního a pro ně netradičního a hlavně zbytečně netradičního, kdy opravdu oni se mohli držet té svojí klasiky, jako narvat tam to hyperkličko, narvat tam Jackiesku v komfort nebo něco silného. Úplně tomu nerozumím, protože přece jenom ty tam máš čempiona jako Renekton, který prostě to ti jako hru nikdy samo nevyhraje, není to prostě nějak efektivní, stejně jako setne. A pak seš, máš tam Ezreela, který prostě není hyper carry, který Ezreel jako když nehráš jako Pyok, a to jestli se má to Pyok navíc ani tu hru přes ten výkon nevyhrál, prostě to není čem, který momentálně ve stavu, kdy ti tu hru taky potahá. A jako přesto to chtěli vyhrát Vikingové přes Dianu. Ani v early game to nešlo vidět, tam nebyl ani jeden gank na top side. A i když Kulvas měl nějaký dobrý trade v early game, tak pokud jako necháš Kya v čisté damage, tak on to zvládne. On si prostě pohlídá ten matchup a když třeba prohrá jeden trade a nedej bože, mu bude utíkat lenko 15 CS, tak to tak moc nevadí. Prostě Kyo se z toho zvládne zpamatovat. A to, že Vikingové prostě si něco navolili a jo, přesně to, co jsi říkal s tím draftem, tak ono, když na ten draft má fezolaci, tak je to v pohodě, ono by to mohlo fungovat. Jo. Set prostě pustí tu mid lane, bude hodně hrát do top lane, na topu máš dobrý matchup a na botu Ezreal docela soběstačný a to je jako OK, ale tohle není draft pro Vikingy. To je draft možná pro nějaký jiný tým, co tady máme v lize, ale Vikingům tohle zkrátka vůbec nesedlo. A je opravdu zarážející, proč to přichází teď, protože většinou, když týmy dělají velké změny, tak je to, když prohrávají, že jo? Protože to, co děláme, tak nám to nefunguje, tak to očividně změníme. No ale Vikingům furt to stejný, teďka celou dobu fungovalo a teďka si řekli, o, tak poslední týden Mastercard Hitpoint Masters, tak Jackiesek na seta, na botlince Ezreal, blind pick Renekton, kolem kterého se nebude hrát. No a taky to jak vypadalo, každopádně jeden přešlap, lepší než playoff, podle mě Vikingům tohle asi dá jasnou zprávu do jejich tábora, že hele, takhle to asi nepůjde a oni samozřejmě pořád ty playoffs mají pojištěný a možná to bude pro ně cenná lekce, že by se měli držet toho, co jim opravdu šlo nejvíc, protože v tom Vikingu excelují. To je asi ta sportovní parafráze, že vítězná sestava se nemění, tak vítězný draft se nemění, by třeba mohlo fungovat ve světě League of Legends. Dámy a pánové, díky moc, že nás sledujete, že nás podporujete na sociálních sítích, na Twitchi, že nás tady koukáte a že fandíte tomu nejlepšímu československému League of Legends. My se teď přesuneme od těch bojů z vrcholu tabulky a dáme si jeden hodně
pikantní duel, který bude klíčový pro ty postupové boje, protože se proti sobě utkají Brood z Dark Tigers, tedy týmy, které zatím mají nelichotivé skóre 3-8. No a toto utkání hodně napoví o tom, kdo bude postupovat do vyřazovací fáze. Nikam neodcházejte, těšíme se na vás po přes.